Otrokovická beseda přivítala kolidy 3 národů. Střední odborná škola potvrdila družbu se Slovenskem a Sluníčko opět uspořádalo vánoční tvoření. Konec roku je ve znamení setkání partnerských měst Otrokovice, Dubnice nad Váhom a Zavadzkie. Pro tradiční koledy 3 národů, které se uskutečnily v Otrokovické besedě, připravila města pestrý kulturní program. Szanowni Państwo, w imieniu wszystkich mieszkańców gminy Zawadzkie z Polski chciałbym w tym miejscu złożyć najlepsze życzenia wesołych, zdrowych, spokojnych świąt, Bożego Narodzenia oraz wszelkiej pomyślności na nowy rok dla wszystkich mieszkańców Otrokowic. Wszystkiego dobrego. Takže by som chcel popriať všetkým Otrokovičákom, nášmu partnerskému mestu, všetkým obyvateľom od najmladšieho po najstaršieho veľa zdravia a šťastia v novom roku a hlavne krásne prežitie Vianočných sviatkov. Tak my jsme dnes pozvali své přátele ze Slovenské Dubnice a polského Zavadzkiego na tradiční akci, jsou to koledy 3 národů. Bylo to asi takové velmi příjemné setkání, protože máme už dlouhodobou spolupráci se přáteli ze Slovenska. Dá se říci, že poněkud mladší s přáteli z polského Zavadzkiego. Nicméně toto je taková perlička na náhrdelníku té naší spolupráce. Program, který proběhl, byl velice pěkný, protože vystoupili soubory i z polského Zavadzkiego, i ze Slovenské Dubnice. A také Kyjoviánek, který reprezentoval naše město, naši Moravu. Spolupráce, která probíhá, jak jsem řekl, už dlouhodobě, tak nese své ovoce, protože toto je jenom jedna z těch několika akcí, které my pořádáme. Jde o vzájemné setkávání občanů jak Otrokovic, tak přátel z Dubnice, tak Zavadzkiego. Samozřejmě my nechceme, aby ta setkání byla jenom setkání politiků, ale hlavně setkání občanů. A my dnes můžeme říci, že se setkávají jak seniori, tak také žáci základních škol, tak také různé zájmové skupiny, jako jsou výtvarníci, fotografové. Prostě ta spolupráce nám kvete. Zcela otevřeně řeknu, že se snažíme ještě se setkat, nebo respektive navázat spolupráci s partnerem z Maďarska. Byli jsme před měsícem ve Vácu, přivezli jsme s sebou ženský sbor pěvecký a také cymbálovou muziku. Řeknu, že jsme se setkali s vřelým příjmem. Myslím si, že jsme tam oslovili toto město a rozvíjí se nové horizonty, takže předpokládám, že tu Visegrádskou čtverku uzavřeme a že budeme spolupracovat i v budoucím čase. Při Betlémském salaši. Toto téma koled 3 národů patří do této doby, je to takové stišení, zpomalení tepu, je to o setkávání, je to o tom, že se zamyslíme za tím celým rokem, uděláme bilanci a řekneme ano, celý rok i v té vzájemné spolupráci nám vyšel a samozřejmě čekáme ještě některé další, bych řekl, výzvy, které bychom chtěli realizovat v příštím roce. Je to také setkání občanů našeho města, je to o tom, že se sousedí potkají a že si řeknou pár slov, prožití spolu pěknou chvilku a přejí si vzájemně hodně úspěchu, hodně zdraví v novém roce.